Pomsta je sladká. Je tady další vaše pomsta, telefonická reality show. A na telefonu už je Merča. Merčo, ahoj. Ahoj. Ahoj, tak proč chceme dneska pomstit? No, já bych se chtěla pomstit, protože jsme byli s mým přítelem tady v restauraci. A tu radost, co jsme měli, nám zkazila úplně servírka, která tam byla, protože ta místo toho, aby si všímala nás, tak si všímala radši svýho mobilu. Aj. A byla fakt úplně možná nepříjemná, nejenom na nás, ale i prostě na ostatní. Jasně. Myslím si, já nevím přesně, jak se jmenovala, ale myslím, že na něj z kuchyně volali Blanka. Tak jako bych byla strašně ráda, kdyby se si pomstil, protože úplně je zkažený odpoledne. Dobře, tak jo, já to zkusím, jo? Tak vydrž. Prosím, restaurace na... Dobrý den, prosím vás, já bych chtěl mluvit s Blankou, je tam někde, Blanka? No, u telefonu. Promiňte, ale nedivte se, že chci konkrétně vás, ale prý jste hrozně milá ženská, tak jako říkali mi známí, co tam u vás byli, víte? Jo, tak to bude zase něco potřebovat, ne? No, já bych chtěl objednat stůl, jestli by to šlo. No, samozřejmě. Jestli by to šlo tak dneska na 16. hodinu, můžete si psát někam poznámku? No, malej moment teda. Tak. No. No, pro 5 lidí na jméno barák, jako dům. Barák. OK, 5 lidí, jo? Tak zatím děkuju a těším se. Naschle. Naschle. Prosím, restaurace na... No, to jsem zase já. Já jsem si neuvědomil, my budeme jenom 4 dneska. Teď to jedna známa odřekla, tak jako... No, to nevadí, to máte jedno, když jste měl objednaný stůl pro 5 lidí, to jedno místo, no, to nehraje už roli. No, já bych vám jako zbytečně to jedno místo neblokoval, víte? No, to jedno místo, to je jedno. No, tak dobře, tak děkuju, naschle zatím. Jo, nemáte za co, naschle. Prosím, restaurace. No, prosím, tady. Dobrý den. Ježišmarja, je to Blanka? No, telefon. To jsem zase já. No. Kdo já? No. Chcete mi říct, že zase voláte kvůli tomu místu, že odřeknete další a další ne? Jak to víte? No, jak to vím. Ty, Ježišmarja, jednou voláte kvůli 5, pak kvůli 4, teďko zase tak jako kolik vás dohromady přijde? No, nemáte stůl pro 2 spíš teda? Prosím, pro 2. No. Ježišmarja, tady máte objednaný stůl pro 5 lidí, tak už je to jedno, jestli přijdete 2, 4, 3, prostě... No, ale nebude to pro vás lepší, jako, abych vám neblokoval zbytečně další místa? Ježišmarja, mně to už je úplně jedno, kolik vás přijde. Tak kolik vás dorazí? 2. 2, no, to jsem si mohla myslet. No, takže můžete tam dát stůl pro 2? Můžu, co mám dělat? Tak moc krát děkuju, budu se večer těšit, ano? No, já taky, naschle. A co zas? Jak víte, že volám? Ježišmarja, protože jiný magor mi už asi půl hodiny sem nevolá. No, dovolte. Co potřebujete? Jak dovolte? Myslíte, že mám jenom vás na starost, ne? Tady mám jinou práci. Já jsem chtěl jenom to... Co? Co? Neříkejte mi, že chcete stůl pro jedno. Jak to víte? Si děláte ze mě už pr... No, nedělám si z vás. Neděláte, jo? A proč já mám sakra pocit, že si ze mě děláte? Co? No, vy máte taky ten pocit? Já ten pocit mám, samozřejmě, proto taky o tom mluvím. Taky máte ten pocit, jako bychom žili na planetě opic. Cože? Tak hele, ty debile, ty uchyláku odpornej, magore, neotravuj lidi, co poctivě pracujou. Pomsta je sladká. No, že zrovna vy mluvíte o pracovitosti. Prosím. Co to je? No, podívejte, já jsem se vám jenom chtěla pomstit za to, jak se můžete ve své práci přetrhnout. To je nějaký pubertální fórek tohle, nebo co to je jako? Kdo volá? Já jsem vám prostě jenom chtěla říct, jestli vás ta vaše práce nebaví, tak ji prostě nedělejte a nekažte lidem chuť k jídlu. Nazdar. No, to jsou dneska lidi. Chcete se taky pomstit? Nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.